Tak, akcelerátor byl pro mě takovou vstupní branou do startupového světa, protože já pocházím z úplně jiného odvětví, studovala jsem akucu úplně jinde jinde. A biznesu jako takovému jsem se vždycky vyhybala jako čert křížem. Já vlastně ani nemám ráda peníze a nikdy jsem nechtěla být žádnou bruto přísnou CEO. Takže akcelerátor mě naučil, jak myslet trošku biznesově, jak začít s projektem, který dotáhnout nějakého vítězného konce. Protože si myslím, že je strašně těžké, když člověk sám sedí doma a potáhne ten svůj projekt, tak ho furt vidí jako určitý celek. A mě naučili se ho rozkouskovat a naučit, kde začít a jakým způsobem postupovat, jakými kroky. Protože když člověk o tom nic neví, tak je schopný třeba přemýšlet o marketingu, aniž by si zvalidoval, že má vůbec s tím projektem smysl začít. Což tyto kroky mi dnes přijde už naprosto přirozené, ale ještě před půl rokem jsem vlastně řešila takovéto problémy a vlastně plácala jsem se